vím, že existuje jedna nekonečná mysl. V této mysli se nikdy nic neztratí. Všechno v ní existuje. Moje mysl je součástí této nekonečné mysli. Jsem na tuto nekonečnou mysl napojena. Vím, že zažiju všechno, co přijmu do své mysli jako pravdu. Všechno, čemu uvěřím, se mi stává mou realitou. V životě to dříve či později zažiju. Nic není jen sen. Každý sen je obraz, který se promítne do mé reality. Každá myšlenka, kterou přijmu za svou, je myšlenka, jejíž čas právě nastal. Odmítám tedy věřit tomu, že můj život za nic nestojí. Odmítám věřit tomu, že nedokážu svůj život změnit. Odmítám věřit tomu, že jsem člověk, který si nezaslouží lásku a úspěch. Odmítám věřit tomu, že život, který žiju, je život, který žít musím. Odmítám věřit tomu, že musím být pouze průměrný člověk s průměrným příjmem. Odmítám věřit tomu, že nemohu chtít a mít víc. Bože, jsem tu s tebou a ty se mnou. Moje síla je možná omezená, ale s tvou podporou nemá konce, mezí ani limitu. Moje tělo je možná omezeno prostorem, ale můj duch překoná jakoukoliv překážku. Rozhoduji se právě teď, že se naprosto a zcela ztotožňuji se svými představami o mně. Rozhoduji se naprosto a zcela věřit, že všechno, po čem toužím a s ním, toho dosáhnu. Budu se snažit a usilovat o to, abych byla tam, kde chci být. Tebe jen žádám. Podpoř mě a pomoz mi. Děkuji. Amen.